Hráči a hráčky, a vítám vás u dalšího dílu ze hry Counter-Strike Global Offensive. A jo, jdeme hrát další hru. A jo, nemůžeme hrát bohužel kompetitivní, protože na to nemám level. To už je úplně sere. A CSGO, vím, jsou úplně úžasný systém, ze kterého jsem nadšený. Takže jo, no. Úplně jsem z něho odvařený. Takže jo. Budu to muset za kamerou nějak do expit. Aby jsme mohli zase hrát kompeťáky, protože jo, CSka jsem zapnul teďka po dlouhý době. Prostě nějak nebyl teďka čas. Tak pojďte, víš, svině. A nás teda pěkně vykrosivě. Ty krás. No, nevadí.
Ach jo. Gear up. I'm going on a windy walk here. Ježiši. Deploying decoy. Laying down smoke. Tak jo, kde jste vy svině? Ajš, máte za to. Tak jo, se to dělá. Move it, son. Throwing smoke. Throwing fire. Throwing fire. Grenade. Flashbang. Grenade out. Laying down smoke. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Grenade out. Grenade. Flashbang. Tak, kde je ta kurda? Nice. Hihihihi. Tak, jdeme. Let's move out. Hahaha. Smoke. Deploying flashbang. Grenade out! Grenade out! Flashbang! Throwing a grenade! Flashbang! Ah! Grenade! Dobře, to pušuji. Flashbang. Haha. Nice. Dobře, dobře oni. Throwing flashbang. Throwing smoke. Throwing grenade. Feature Deploying flashbang. Throwing flashbang. Grenade out. Grenade.
Toho jsme prali. Nevadí. Nevadí. Throwing smoke. Grenade out. Oh, dobře, ano. Ty čo, to nedá. Nějaký cheater, ne? Dobře, on. Teďka bude na něj vybíhat. Vytře. Aha, dobře, oni. Teďka bude zdržovat. Bomb has
I'm defusing the bomb. Bomb has been defused. Nice. Counter-terrorists win. Move! Grenade! Deploying flashbang. Laying down smoke. Throwing smoke. Throwing flashbang. Flashbang. Throwing a grenade. Nevadí. Není každý den posvícení. Nice, dobře on. Let's show them who we are. Deploying flashbang. Laying down smoke. Smoke. Throwing smoke. Nice. Throwing a grenade. Když se toho bude napijám, víš? Oni se dobře kryjou. O, tak už ne. Tak. Tak jo. Tohle by bylo pro tuhle epizodu všechno. Sice byla kratší, ale... Nemám tolik času teďka momentálně, takže vám děkuji za shlédnutí. A zase u další epizody ze hry Counter-Strike Global Offensive. Čau.